Pojďme chlapci, pojďme zbíjat, voně máme za čo pijat. Hej, už se nám začala bučina rozvíjat, bučina rozvíjat. Hej, už se nám začala bučina rozvíjat, bučina rozvíjat. V semifinále 5 zvířat, ve finále 10. Na mistrovství světa, potom v finále u toho stříhání na elektrickými. Já jsem tam prostě některý těch volných částek, protože když s tím stříhacím trojkem jedete do toho rovna, tak vlastně, když se dostanete na tu kůži, tak část té vlny takzvaně se nestříhá. Tak tady je doplňuje rozstřel informace. Přesně to mluvíme teda o mistrovství světa do stříhání, které probíhalo v Norsku. Tam se stříhá znamená, že vlastně i v rámci té soutěže musí ten ocas stříhat, což pochopitelně není úplně jednoduchý říkal, tak je mírně změněná. Na stříhačském podiu se připravuje a to je jo? Ano. Už? Ještě ne. Tak jak budeš se znám, řekni? Na dlouho? Na dlouho. Dobrá. Takže, ale jsi připravený? Jo. Ke startu, pozor, teď. Takže ty chvíli dvojka prostě, jo? Ale tam střel rychlej, do začátku. Takže vám vysvětlím jako poloha toho kladiva, protože ono je, není jako bůcha, jak bůcha, protože to kladivo se musí vést rovně a jak dopadá, musí se vést tak, jako směrem ven, aby se ten materiál, jako to ostří vytahovalo směrem ven. Při tom dopadu. Jsme pro vás připravili tady soutěž ve stříháními nůžkami. Vždycky jsou opatřeny ještě nějakým takovým páskem, aby vám více drželi na té ruce. 3, 2, 1, start! Míša, do toho! Pojď, skvěj to! Tři, dva, jedna, teď! Jak je můj tazí?
Chlapci je přirozený a typicky, že přihání tu kořist vlastně ke mně. Vybíjou si hodní, určitej odstup a já bez povelu, kam půjdu, ten pes bude na druhé straně a požinu tu si ke mně. Pojď sem, lehni si. Lehni.